Zde anděle, slubové věrní, hodným dětem dárky nedávají. Zde Lucifer, ten hodné děti do pekla bere. A já až učím, keho si nechají. Děti, byli jste hodné? No neslyšíme. Někdo říká, že ne. Čerti nebyli hodní. Tak. Vypadá ta čertica. No. Někde se stala chyba. Autor si udělal chybu. Děti, je tu nějaká... Prosím vás, hasiči, já nemám brýle. Je tu nějaká denča? Která to je? Ruku navrch. A nějaká Hanča? No, sedí vedle sebe čerpí pytel. Máme, dobrý. A nějaká... Co to je? Čanča, a jo, Danča! A nějaká Šárka. Holky, mám tu na vás napsané od anděla. Co to je ta neusvědčená chvíle? Že jste hubaté. Jak to, že jste hubaté? Jak to, že jste hubaté? Danča si zaslouží, anděle, nějaký dáreček, protože je věrnou a vzornou. Co? Kronikářkou. Denča. Tak, Denča, kronikářka. On se bojí, nedostane nic. Anča je pracovitá. Zaslouží si. Ančo, který si pracovitá. Z čeho se skládá proudnica? Správně. Anděle, dejte jí. Čerti, tam je nějaký hluk vzadu, tam se mi to nelíbí. Tam se mi to nelíbí, běžte se tam podívat. A Denča a Šárka. Danča a Šárka. Vy jste byli super závodnice. Které pak to jsou holky? Danča a Šárka. Už si vás vyzkoušíme. Točím na stránku 175 a máme to napsané. Jaké máme druhý hadic? Tak pojďme. Bčko, Cčko. Správně. Bčko je jak dlouhé? 10 nebo 20. Cčko? Neví. Ale zaslouží si oběd. Tak, anděle, dejte tam. Čtu dál. Jo, Simonka. A kde tam je? Simonka. Mám tady napsaný, že jsi ukecaná. Řekni nám abecedu. Stačí. Barča. Kde je? Řekni nám násobilku 2. Stačí. Kája. Řekni nám písničku Kočka leze dírou. Kočka leze dírou. Špatně, řekla si na oko. Ale jsou ušecané. Simonka.
byla. To už bylo. Dívám se na ně. Máme tady napsaný, že jdeš všem příkladem. Takže Simonce, Anděle, dáme jeden balíček. Takže jeden pro Simonku. Varčo! Násobilka by ti šla. Počkej, má tady napsaný Varča, stránka 320. Že je soutěživý tým. Správně. Kájo! Taky tady máme pochvalu pro tebe. Jestli pracovitá, takže i Kája si zaslouží. Jedeme dál. Nějaký Kuba. More. Kubo. Padá mi čepička. Kubo, prej si ročňák. To není pravda, že? Ne, to je brácha. Ještě montuje. Úsměv na to by ti šlo. Ale si rošťák. Nezasloužíš si, nedostaneš nic. Nevadí. Matěj, kde máš toho bratra? Tam je. Prej si Lenoch. Víš, jak vypadá Lenoch? Jak? Sedí a nic nedělá. Správně. Ale máme tady napsaný, že se rád účastníš her. Jaký her? Na počítači? Špatně. Máš se účastnit her venku, ne na počítači. Máme tady nějakýho Davida? Čerti? Zůstat od něho dál. Já si to tu přečtu. David tady má stránku 328. Čtu. Davide. Prej si Lenoch. Se zlepší určitě. A moc se snažíš, to máš jediný štěstí. Andělíčci, zaslouží si. Ten vedle ne. Tak, jdeme dál. Děti, máme tady nějakého? Přečti mi to. Jirka. Správně. Jiříček. Řekni nám sprosté slovo na fo. Máme tady napsané, že mluvíš sprostě. Takže třeba taková facka. A víš co? Pojď sem za náma. Čerti, možná se to uneses, ale nevadí. Teď mě dostal. Mám tu napsaný, že má rozvázané tkaničky pořád. Chtěl jsem mu říct, si zavážet. Nemám. Andělci, zaslouží si nějaký dáreček. Mám tady nějakého dalšího Kubu. Kterýho? Vasla. Kubo. Popravím si čepici, aby na tebe lépe viděla. A podívám se na tebe zblízka. Mám tu napsaný Kuba Svak, strana 129 až 140. No to tu budem do zítřka, nevadí. Listuju, mám nalistované. Čtu. Kubo, prej si rváč. S kým se rveš? Čerti? Asi se porve s vámi. Nevím, kdo vyhraje, ale to zjistíme za chvíli. Když je sám, tak je šikovný. A kdyby byl v pekle, tak je rváč. Necháme ho tady. Když bude sám, bude šikovný. Slibuješ?
Popřemýšlím, jestli si zasloužíš. Zatím ne. Tak. Mám tady napsanýho nějakýho Matyáše Slaka. Který to je? Chceš jít do pekla? Nechci, nepůjde. Ale mám tady napsaný, no moment. Kde je nějaký, co je tady napsaný? Joži Rváč. Ano, ten nejlepší určitě Mikuláši. Polepší se? Jo. No dobře. Slibuješ? Jo. Čerti slibujem. Dál od něho. Tak. V příštím roce bude závodník, tak se posnaží. Příští rok budeš závodit, to je za chvilku a budeš se snažit. Jo? Jo. Super. A nebudeš se rvat s nikým? Čerti, necháme ho zde. Andílci, sladkost. Dále tu mám stránku 138. Moment. Tak, čtu dál. Složitě takovou první tady. Prosím vás, mám tady napsaný... Čerte, co tady je napsaný, to první? Větka. Kde je? Ale... Větko. Čerte, pojď sem. Blíž ke mně. Dobrý, stačí. Větko, ty jsi trénová hasiči. Líbí se ti tady? Budeš se snažit? Výborně, čerti pryč, andílek dá odměnu. Bude se snažit. Nějaký Michal, který je tady tu. Mišo, slez z mamky a pojď tady za náma. Mamku necháš tam? Pojď za náma. Tak pobaka, Míša je Michal. Jsi nějaký velký. Jste prej nováčci. Hasičů. Čím se hasí? Čím se hasí, když hoří? Pískem? Trávně. Tak, čím se rozdělává oheň? Ne, oheň se nerozdělává. Si nedostaneš nic. Tak. Další nováček mezi váma. Míra a Radí. Nejsou, nevadí. Lucka. Lucko. Budeš hodná? Budeš se snažit za celý tým? Do pekla chceš jít? Výborně, nepůjdeš. Tak, andílci, předejte sladkost. Tak. Máme tady ještě pár desítek nějakých jedinců. Nějaká Áďa. Áďo. Ježí, Maďo, to si bych musel za stránku. 320. Mámi. Áďo. Pilná si, rychlá si a musíš se snažit. Vy jste něco vyhráli, ani ten pohár, jinak čerti si vás vezme. Budeš se snažit? Říkala, že ano. Andílci zaslouží si, ale jen oplatek. Tak, pomeranci vezme čert. Má na ně národ. Jedeme dál. Ještě někdo nebyl obviněn? Pavlík Holířů. Tebe jsem viděl celý rok. Ve škole neposlouchá. Hasičů je hodný. Budeš hodný příští rok? Čerte, udělej 2 kroky vzad. Pozor, zej.
Andělci odměnu si zaslouží. Celou, v plném znění. Tak, jedeme dál. Kdo ještě nedostal? Jak pak ty se jmenuješ? Jirenko. Líbí se ti v hasičů? Ano. Jsou na tvé kamarádi hodní? Ano. Správně. Ty si sladkost nezasloužíš, dostanu ji já. Andělci, dejte jí. Tak. A jdeme dál. Kdo ještě nedostal? Jak au. Ty jsi nedostal? A chceš? Dostaneš do pekla. Pytel. Co nám řekneš? Čerti? Poslouchá? Děvčata tam, ty veliké. Poslouchá? Kdo? Tady toto? Lukáš, jo, nešikovnej. Nechte ho, zatím popřemýšlím. Vlastně? To jsem taky tady neviděl. A ty se jmenuješ jak, chlapečku? Vlastník. Velkostatkář po polsky. Slyšel jsem, že s Lukášem děláte furt nějaké vylomeniny. Čerti, tyto dva pánové od něj zdven do pekla. Čeká tam kotel. Já myslím si, že ne. Oba dva. Já myslím si, že ne. Oba dva. Nelíbí se mi. Všade dobro. A ty za ním sám si Maro, já bych se nesmála. Maro. Tak, pokračujeme dál. Další adepti na peklu. Vedle dveří, vpravo kotelna, tam se vaří. Je to podvěná exploze. A kdybyste chtěli, jako dárek jsme vám dovezli fůru uhlí. Víc si nezaslouží. A ještě tady máme další adepty. Co si něco zaslouží. Mám tady napsaný nejhodnější, nejšikovnější, nejochotnější, Jo? hasič, nějaký strejda, víte jak? Jméno? No. Jak? Martin. Ten je hodný. Strejda, mladíček běhal. Kde je? Točí. Tam je vzadu. Zeberte mu aparát a Andělku předejte panu Běhalovi menší odměnu. A básničku. Pane Běhal, budete hodný? Budu hodný a budu na vás strašně hodný. Budete soutěžit s námi? No Máte tak štěstí. pokud to fyzická dispozice uvolní, Ano, já to zvládne. tak to zvládne. Děkuji. Jsme domluvení, super. Děti, dostali jste všichni? Ne? Máte smlouvu. Tak dobře, pro letošek se slitujeme, čerti, slitujeme se. A ti, co nedostali, anděle, obdarujte, ti, co nedostali. Zaslouží si. Ten, kdo dostal dá ruku nahoru? Vedete ruku. Marku, ruky nedostal. Ruku nahoru. A neslyším. A ještě tady. Děkuji. Myslíš, že Takže máte všichni? Dostali všichni? tak poděkujeme. Děkujeme. Takže děti, my se s vámi loučíme. Slibujete, že budete hodní? Ano. A za rok, opět v tuto dobu, se sem přijdeme podívat na vás. Jak jste celý rok soutěžili, jak jste poslouchali své vedoucí a jak jste pracovali. Jestli nebudete poslouchat a pracovat, že vás odnesou. Slibujete? A buďte hodní. A za rok se tu sejdeme znovu.
Nashledanou. Nashledanou. Ja.